Dalším hostem je Lenka Romanová. Paní Lenka Romanová je, když to řeknu stručně, akupunkturistka. No, já bych vás trošku opravila, protože akupunktura je pouze jedním z oborů tradiční čínské medicíny a já jsem vlastně praktik tradiční čínské medicíny. Vy jste praktik tradiční čínské medicíny. Takový čínský večírek dneska. Víte, no, pan Hajma tady studoval, jak jsem se dozvěděla čínskou filozofii a čínskou medicínu, takže máme takový trochu... A vy jste praktik... Čínské medicíny. Čínské tradiční čínské tradiční. Medicíny. Což je ale akupunktura. A je tam ještě něco kromě akupunktury? Čínské masáže, tuína, fytoterapie, to jsou takové ty čínské byliny. Jestli jste se s ním setkal, jak si nosíte domů ty obrovské pytle s tím kořením a nosorožčíma rohama a netopíříma drápkama a podobně. No a pak tam také samozřejmě patří akupunktura. Si mě pletete s někým? Tak jste mi přišel povědomí, tak jsem si říkala, jestli jsme se třeba nesetkali někde u mě v ordinaci. Jo, někde v krámě při nákupu těch zídráb. Takový povědomý obličej, že? Já bych měla ještě otázku, než začnu do toho ucha mluvit. Napadlo vás někdy, proč to ucho vypadá jako ucho? Tak to mám pro vás zajímavou odpověď. O tom jsem doteďka nepřemýšlel. Vidíte? Proč nemáme třeba uši špičatý jako do stran? Nebo? No přesně, a já jsem o tom taky nikdy nepřemýšlela přesně do té doby, než jsem zasedla do lavice v té škole čínské medicíny, kterou jsem vystudovala. No a tam mě ozřejmili, že je to v podstatě somatotopická mapa. Nás jo, takhle, somatotopická. Ano, ano, jak jsme vypadali v embryologickém stavu. Takže vlastně na to ouško si můžete promítnout ten nevyvinutý plod, který je samozřejmě vzhůru nohama. Takže vidíte, tady na té, když zaměstnáte fantazii, takže si představte, že tam máte takhle stočené to embryo. Jo. Ten tragus a antitragus, to jsou vlastně pravá a levá část mozku, tady ten lalůček, to je obličejová část, páteř ucha odpovídá anatomické páteři, horní dolní konča, to je horní... Konča, to se tak jmenuje. Jo, to je jako končatina. To je z latinsky, píše se to, co on cha, takže konča. Konča. To, evidentně, co, já nevím, já jsem to studovala v angličtině, třeba se to vyslovuje v té latině nebo češtině jinak. Ale takže to odpovídá právě té horní a dolní břišní dutině. Mm-hmm. No a tady tahle ta část, jsem ta se odpovídá... začala barvou uši teďko tady. Ne, to já zatím jenom vysvětluji ten anatomický model. Ano. Ta odpovídá tedy pohlavním orgánům a tahle část... Pardon, kde je pohlaví? Tady. A tam se právě napichují ty body, když chce člověk povzbudit libido, nebo naopak, a teď pozor, se zbavit sexuální náruživosti, ale bohužel ještě ke mně nikdo nepřišel s tímto problémem. Tak můžu si teda zkoušet tu citlivost vašeho ouška. Zkuste jemně to vrcholně. Tak se ke mně nakloňte trošku více. A je to hedvábná kůže, jo. Byste mě tam neudělala nějaký... Nebojte. No vidíte, a to byl zrovna ten bod na sklidnění, co bylo. Tenhle. No ale to trošku už bolelo. No vidíte to. A to ne, pozor, já mám takový ty reflexy pak. Nedělej Honzovi! To se mi jednou stalo, to jsem napíchla nohu a teď ta pacientka takhle tu nohu vykopla a div mi nezlomila nos. No, tak no. A už to máte vyzkoušené. Takže jaký projelo to či tím tělem, tak. Tak ještě zkoušíme, ale opatrně, už jste byla na čáře. No a teď udělám. No tak, vidíte? Aua, no. Jau, a ještě to tak dobolívá. Pobavená. No, já svoji práci miluji, že? Já to vidím. No. A to jste ještě mě neviděl, když dávám ty masáže, ty tuiny, to je teprve něco. To věřím. A na co máte tohleto? Tohleto? To je jenom taková... No, když vás sedí ruka, no, tak se poškrábet. Jasně, mezi tím. Dobře, no tak to jsme změřili. No a chcete teda zapíchnout tu jehličku? Já mám také jedno, když jsem dlouho čekala těch 15 minut, tak jsem si... Ano? Ano. Ano. Ano.
No dobře, tak půjdeme na to. Takže nejdřív vám to oučko... No to vás uklidnilo, jako. Nejdřív vám to oučko... Co nabodneme teda? No tak chtěl jste být radostnější. Nechcete přestat kouřit, no, nechcete hubnout, nechcete to libido, no, nechcete... Bych se devastoval takhle. Alergie netrpíte, hlavička vás nebolí. Nebolí hlavička. Ale tak kouření můžete napíchnout. Kouření vám tedy napíchnout. Dejte kouření radost. Dobře. No radost, že nekouřím. Tak. Tak já bych... A jestli ne, tak... Ale pozor, abyste to netrefila vedle, jinak vám zítra rozkopnu dveře od ordinace. Nejdřív si napíchneme bod, který se jmenuje Shenmen. Shenmen. Který je tady zhruba v prostředku fosy triangulární. No nedoulubejte tam. No tak já právě musím zjistit tu citlivost, no, jo? No je velká. Ano, ano, ano. Ano tak. Jaký jsou druhy citlivosti? Velká, střední, malá, ne? No jasně, ale tím, když já vlastně se o malinko vychýlím, no, tak ten účinek nemusí být ano, tak perfektní. Ano, když je velká. Takže vy musíte maximálně spolupracovat. Ano, já spolupracuji. Ano. Říkám vám, je velmi velká citlivost. Dobře pak, tedy. Pak abyste neujela do střední. Nebojte. Nebojte, já to dělám pořád. Jo, ano. Může to děláte pořád, může to být pořád blbě taky, že jo? Aua. Pane Krause, já to dělám tak často, jako vy tuhle show. Jo? Už to tam mám, jako? Ano. A co teď má přijít? Teď přijou ty další jehly. Ne, já myslím... Já myslím jako za pocity, nebo když se to dostaví něco. No, děláme tu kombinaci na to kouření. Ano. No tak ještě budeme muset... Vnitřní ucho, vnější ucho, plíce, bod nula. Počkejte, kolik jehel máte v plánu? Já to budu mít jak cedník, jako. Já budu mít plechový ucho a budu čekat. Přece bych vás, pane Krause, nešidila. Ne, dobře. Čili tohle jsme dali na to kouření. Ano. Ne, to je zatím ten bod na sklidnění, abyste nebyl nervózní. Vy mě sklidňujete až... proti mý vůli, ale... No jistě, ale když jste se... Jste přes kukačky tady. To je jasně, když jste se rozhodl, že přestanete kouřit, tak vás přece ještě nenabudím, protože tím čili pádem... já budu stlumenej nekuřák, jako... No přirozeně, protože jinak ne, byste lezl po zdech a... Chcete opravdu přestat kouřit? No, dejte to teda, no, tak dobře. Kdybych přestal slyšet, tak půjdeme k soudu. Ale nebojte. Pardon, a ještě, no, vy říkáte nebojte, hele. Ne, já jsem říkala, nebolí to, ne? No, trošku to vždycky zabolí. By uměl... Už se to přestává bavit, ale... To vás vždycky to rozčastí. Já když projevím bolest, tak vždycky Tak, dobře, máme dvě, jo? Víte co, tak já to tam velice rychle... Ne, rychle ne, dělejte to pořádně. Druhá věc je... Já to dělám pořádně. Ne, no tak ale říkáte, že to tam uděláte rychle. Tak to dělejte no. Pečlivě, protože říkala jste sama, stačí kousek vedle a místo pozbuzení o chabnutí. No. A mohl byste jít ke mně blíž, nebo mohl... Pojďte, takhle. Jo, vy se mnou tak, jako mluvíte, abych se byl klidnější. Aua! Jauvajs. A je tam. Au! Ještě. Je tam a dorve to tam, Pepe. Já už jsem si ulevila, přišlo pigáro. A je tam. Tak ještě ty plíce, už vás přestanu trápit. No dobře, dejte plíce. A pak můžete začít trápit ve mně. No, abych vám taky mohl do uší naloupat nějaký. Ano. Tak počkejte, ještě se. Co je? No. Jo, citlivost. No. Počkejte. No bolí, no. Bolí. Teď ho mám rozbelavělý už těma bodlinama tam. Šišmarja, teď já na to do rána zapomenu. To je profesní oběd tohle, že? Au. No to tak na čáře už. A na jakém uchu spíte? To jste se zeptala tomhle, brze. Tak bychom mohli vyndat a napíchnout do toho. No na tom ne. Čili dneska jsem z úru. Se na balkoně ochablej a čekat.
Já se hluboce omlouvám, pane Kraus, v tom případě můžeme ty jehličky všechny vytáhnout a napíchnout to znova do toho. Čekejte ráno Ivanku u vás v ordinaci. A kolik jich tam mám teďko? A ta bude chtít pomoc s čím, prosím? Nevím, ale kolik tam mám těch bodlin teda? 1, 2, 3, 4. Takhle, a teď, když budete mít chuť na cigaretu, tak no, se dotknete tady toho trágu a zmačknete. A budete si to mačkat a stimulovat, místo toho, co byste mačkal a stimuloval tu cigaretu. Protože pochopte. Já. Pak to ucho típnu na závěr. No jasný. No jak dlouho to tam mám? Než přestanete kouřit. Lenka Romanová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadle Arka, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.